Afrika je trhem budoucnosti. Shodli se na tom politici, nevládní organizace i biznismeni. Právě o možných příležitostech evropských podnikatelů v subsaharském kontinentu hovořili 300 účastníků z 25 zemí na mezinárodní konferenci v prostorách Ministerstva zahraničních věcí v Praze. Pátý ročník konference East-West Business Forum pořádala Mezinárodní obchodní komora v České republice. Afrika, která byla dlouhá léta středobodem českých exportů v 50. 60. letech, v posledních desetiletích byla jaksi pozapomenuta. Ale teď se ukázalo, že eurozóna se dostala do vážných problémů. Navíc vlastně tady vzniká nová generace exportérů, kteří hledají nová odbytiště. A v tu chvíli se najednou zjevila Afrika jako z čistého nebe, protože Afrika je kontinentem, který má 20% zemského povrchu a pro nás to znamená velkou příležitost i pro naše exportéry, kteří se na ty dlouho opomíjené trhy začínají vracet. Je potřeba, aby Afrika skutečně splnila svůj sen, který jsem slyšel v Africké republice v roce 2000, že toto století bude stoletím Afriky, tak jim pojďme pomoct a oni zase pomůžou následně v tom biznisu nám. Afrika je už nyní druhým nejrychleji rostoucím regionem světa. Ekonomové hlásí průměrný růst HDP ročně 5,1%. Navíc postupně směřuje k vytvoření jednotného trhu. Díky demografickému potenciálu kontinentu bude kolem roku 2035 africký trh práce tím největším na světě, což ještě více podpoří hospodářský růst. Africa is growing. If we want to have sustainable development in Africa, it's very important to develop business relationship and business cooperation. I think it's also a question of security also for Europe that we don't export the African problems to Europe. So it's a win-win situation. We all need each other. The continent has been growing despite the financial crisis of 2008-2009. We have said that West Africa is experiencing the most significant growth. I think South Africa is slowing down, South African region, and Eastern region is going also very, very well. And North Africa, we are at the band quite concerned on the developments in Tunisia and Egypt, because of course political unsettlement is going to affect the economic growth, and we don't know so far what will be the impact. Úroveň spolupráce České republiky s africkými státy zdaleka nedosahuje potenciálu, který tento region v sobě má. Značky jako Paťa, Škoda, Sigma nebo Kohinor jsou sice známy na africkém kontinentu již téměř 100 let, avšak stále je co dohánět. Já se bojím, že kdybychom říkali, že Afrika je země budoucích příležitostí, to bychom právě propásli jednu z největších šancí, protože to je země současných příležitostí. A speciálně pro mě subsaharská a východní Afrika je jednou z posledních šancí České republiky, jakým způsobem diverzifikovat export masivním způsobem. Pokud nebudeme umět exportovat do Afriky, tak z té malé otevřené proexportní ekonomiky se staneme, já bych řekl, neexportní, neotevřenou a umírající zemí uprostřed Evropy. Do Afriky nyní nově expanduje i Evropská banka pro obnovu a rozvoj. Připravuje projekty v Egyptě, Maroku a Tunisku. We see ourselves as a catalyst. We are ready to take own risk, we are ready to invest ourselves, but we will also invest in vital for private sector co-financing partners to invest together with EBRD. Proto jsme tady, že máme přece jenom mnoho let už historie v Africe, v mnoha zemích, které buď fyzicky tam máme pobočku, anebo je z jiného státu pokrýváme systematicky. Čili to je určitě velmi podstatné. Znalost místního, politického, kulturního a ekonomického klimatu. To je velká výzva pro banky, které vlastně tam nejsou. Pro nás to znamená velkou příležitost i pro naše exportéry, kteří se na ty dlouho opomíjené trhy začínají vracet. Ano, jsou to trhy, které jsou v některých případech riskantnější, méně obvyklé, ale my si myslíme, že na těch trzích, když tam budeme včas, a opět připomeneme tu svoji historickou skvělou pozici, že to je velká příležitost.